Aktuální téma. Pracovně si ho nazvu Lantuch na ksicht. Dívají se na nás aj tam, kde prostě tady tomu ostrovskému nářečí se nerozumí, takže prostě já to po tobě hodím, ať se ví, o čem se bavíme. Prosím, nenasazovat. K čemu to je dobré? Já ti to vyperu a víš, jakým horkou žehličkou. To je vyprání jako... No víš, už jsem to měla na ten svůj obličej. Tak, a tady jsme u toho. Teďka už je kontaminovaná, teďka už ano. Je k ničemu. Ano. Takže teďka, kdyby ke mně někdo k tobě přišel, tak už vlastně se nic neděje. Už žádná obrana není. No takhle, jelikož já mám úplně čerstvé odběry, které jsou negativní, tak je to v pohodě. Ale jinak, k čemu to je dobrý? Na krásu to asi nebude. Tahle ta zrovna je dobrá skoro na nic. Je to... Tohleto je ústěnka, prosím vás, ne rouško. Tohleto není rouško. Tohle je ústěnka. Rouška. Ani rouška. Rouška je velká plachta, kterou se pokrývá operační pole. No, jo, správně. Rouško, ja? To je rouško. A rouška lidově něco jako na kfit, no. No, takže, abychom zase nebyli v dojmologii. A důkaz dodáme, ať můžeš ukázat lidem, že opravdu tady je sterilně zabalená ústenka a ukázat jim, co to je a otočit, a že je tam napsáno, že to je ústenka a že to není žádná rouška. Ano, je to ústenka a je chirurgická, čili úplně jinou funkcí a úplně jinou efektivitu než tady tohleto. Hmm. Protože tady jednak je to vrstvení a jednak je ten materiál. Tady je materiál nějaký, bavlna je samozřejmě to nejlepší, ale už jsem opakovaně o tom mluvila, že dvouvrstevná je prakticky na parádu. Především to samé šaly, šatečky, co ještě lidi smějí používat. Šaly, něco, šatečky, něco, cokoliv, něco, limec. Něco. No mě napadla jedna věc, že si nasadím punčochu dámskou. Třeba. Jo, protože... To by ti prošlo také. Protože to odpovídá požadavkům. Ano, je zakryto dýchacím stroj. Já mám tu svoji v kabelce, abych ukázala, když už domácí ústěnka, jak by měla vypadat. Domácí ústěnka, když už, by měla být ze stejně silné látky, jako je tahleta, tři vrstva. Tím, že mezi vnitřní a střední vrstvou by měla být kapsička, do které se zasune netkaná textilie. A tato netkaná textilie se co dvě hodiny vyměňuje. Hmm. A právě tam jde o tu kontaminaci. Ano. Protože tohle toto asi co dvě hodiny tohle právě to je tak na parádu, samozřejmě. Hlavně a především. A na splnění příkazové povinnosti. Ano, bláznu. Ano. Jo, já si dovolím říct bláznu. Abychom nedostali 10 000 pokut. To je tak jediná funkce. Tak. Takže tohle to nás chrání pouze před pokutou. Ano. Jak bychom v této době, kdy se spíše šíří epidemie paniky, epidemie bonzáctví, epidemie chorých mozků, epidemie Hitlerových projevů Andreje Babiše a tak dál. Jak bychom si měli... Protože se na ně nedívám, já na to nemám. Jak bychom si... Já se právě nechci bavit o té roušce, protože opravdu inteligentní člověk ví, že to je na houby. Blbci to nevysvětlíme a blbci se doufám na nás ani nekoukají. Ale tady spíše jde, jak my, myslící lidé, máme tady tenhle blázinec přežít. To je... Asi ta úplně nejvíc zásadní otázka. To, co bychom měli dělat, je zaprvé vědět, kdo jsme a co děláme a kam jdeme. Existuje způsob myšlení, který se jmenuje jsem tady já a svět kolem mě protéká. Věci přicházejí, aby odešly. Situace, krize, lidi a tak dále, oni prostě protékají kolem nás. A tohle je, myslím, jedna z velmi zásadních věcí, bychom si my uvědomili. Je to součást veškerých vlastně duchovních i učení, jestli chceš, ale je to součást i psychosomatické medicíny. Hmm. Používá se tento způsob vidění světa na léčbu stresových chorob. Hmm. Protože to je ten způsob. Když se podíváme do dějin, což si myslím, že teď je právě ta chvíle, kdy jsou dějiny nesmírně důležité na připomínání, opravdu vždycky to lidstvo přežilo.
Přišla válka, přišel hladomor, přišli bonzáci, přišli kamarádi, přišlo tohoto, přišlo tamhleto, ale ti, co prostě měli tu svoji vnitřní hodnotu a jenom tím prostě šli dále, to nám můžou vyprávět dnešní 90-letí lidi třeba, kteří přijeli 3-4 změn společnosti, a tak prostě tímhle způsobem se přežije. A to je, myslím, to, co je fakt důležité, abychom si sami pro sebe uvědomili. Mám ještě jednu velkou váfadní otázku. Ono se mluví o tom, že se buduje režim totality a zakázu vycházení, který má tolik výjimek, že se jinak nemůžeme omezovat. Ale proběhly třeba takové zprávy, že prostě strážníci městské policie v Pardubicích na udání přišli na dětské hřiště, kde objevili 15 dětí nechráněných ústěnkami nebo šátky, nebo prostě, že měli otevřené obličeje. Měli otevřené obličeje. A jako přestupkově se bude řešit pouze jedno dítě, které bylo starší 15 let. Tak takové zprávy běží, jo? Takže děti se zahánějí domů. Byl teďka skvělý, teplý, skoro jarní až letní víkend. Tak v Liberci blokovala policie výletní místa. Tady u nás Lysá hora byla obstavená armádou. Pustevny jsou prázdný a ještě... A ta otázka, teďka jdu k té otázce. Jsme po zimě. Vitaminu D nemáme skoro vůbec. Takže vlastně vláda nám nařídila, aby jsme se nakazili, protože když nesmíme jít na slunce a nedoplníme vitamin D, tak vlastně oni páchají něco jako holokaust na nás. Není to tomu tak? Je to tak, že veškeré tato opatření jsou, a to není to jenom, co já si myslím, nad tím se shodujeme více kolegů, a příjemné překvapení pro mě bylo, že i s kolegy, se kterými se často neshodnu, na přístupu k pacientům, tak dneska si notujeme v tom, co se děje. Takže tato opatření jsou nevědecká, nesystematická, jsou naprosto chaotická, jsou nesmyslná, co se týče žádaného výsledku a hodně často škodlivá. A na to se opravdu shodneme napříč prostě lékařského spektra. Já bych ještě další perličku kretenismu těchto opatření přidal, zákaz saunění. To bylo další věc, na které já jsem tak jakože truchlila hned na začátku, protože to začalo ještě v dne, kdy bylo studeno a já ještě pořád doma tu saunu vybudovanou nemám. To je teprve v nějakých plánech. Takže to byla věc, která mě opravdu scházela. Ale to, co víme, je, že takzvaná epidemie, kdy absolutní počty jsou opravdu velmi nízké, jak nakažených, tak nemocných. Nebo nevíme, kdo je nakažený, protože netestujeme. Jasně, ale i z toho, co se, ale i z toho, co se otestovalo, tak je prostě vidět už trošku ten poměr, protože se začalo teď více testovat a začínají trochu ty poměry být vidět. Není tam nějaká extrémní virulence, je to prostě, není to infekce, která by nás zatím v tom průběhu, jak probíhá, už několik měsíců ohrožovala reálně. Když ji porovnáme s každoročnou chřipkovou epidemií, já vím, že to začíná být dost takové jako už omílání, ale je to věc, kterou prožíváme každý rok a se kterou se dobře srovnává, tak jako by to nebylo. Jako vem si, že existuje už roky na Všeobecné fakultní nemocnici v Praze chřipková jipka. Vyhrazena pro těžké chřipky, čili s tímto se pracuje už roky, je to zaběhnuté pracoviště, není to něco, co si teď vymysleli. A pak, protože máme 10 nemocných a z toho 2 těžce, tak se budu nějak jako vzrušovat. Proč? Já položím takovou poslední provokativní otázku, protože jsme se trošičku rozmluvili, a to je, co si myslíš, že se bude dít v roce 2021, kdy přijde chřipková epidemie, zase zastavíme ekonomiku, zavřeme lidi doma a nebo se poplácujeme po ramenech a řekneme, byli jsme kreténi, že jsme na to skočili. Já nevím, co se bude dít, protože to bude záviset od toho, kdo bude vládnout. No ale když se podíváme, to je globálně. Pokud se podíváme v evropských zemích,
odmítli jakékoliv opatření pouze dvě země v Evropě. A to je Švédsko, tam to nechali volně, protože tam ta vláda fotbalistů je tak zblblá, že vlastně tam není žádná vláda už ve Švédsku. A na druhé straně překvapivě druhá evropská země, kde nejsou přijata žádné opatření, ale vůbec žádná opatření, a kde se život nezastavil, je takzvaně totalitní Bělorusko. Takže opět opakuju, co se bude dít, záleží od toho, kdo bude vládnout. Jasně. Protože řešení, rozhodnutí, která se rozhodla teďko, veškeré opatření jsou více politická než zdravotní. Tak to prostě je. Kdyby bylo opravdu zdravotní to opatření, tak by policajti doslova nepozorovali lidi na ulici. Už se pustili i do efíru prostě četná videa, kdy opravdu městská policie se chová hrubě, arrogantně. Včera jsem se dívala na to, jak nějakou 19-letou holčinu prostě jen tak mrsknulo na zem, protože prostě měla nos venku nebo něco takového. Což si myslím, že... Tady dokonce v Ostravě byl jeden důchodce zlinčován, který si vyšel tradičně nakoupit. Ano. Prohlásil, nemá televizi, nemá rádio, nemá nic, vyšel ven. Připadal si, co se děje. Připadal si, jako kdyby přistala jinačí planetě, anebo odletěli lidi, přiletěli ufoni a tam ho malém linčoval, no. Že nemá zakryté ústa. Takže toto nejsou opatření opravdu zdravotní, jo, ani ve své podstatě. Ale co by bylo opravdu zajímavé, je, aby se... Až přijde příští chřipková epidemie, zavedli úplně stejné opatření jako teďko s tímhle. A udělat porovnání toho průběhu. To by bylo z lékařského a z vědeckého hlediska velmi zajímavé. A to nikdo nezaplatí, protože my se tady z tohohle, a to ještě nevíme, jak to dlouho bude trvat, podle návodu ekonomů, se z toho budeme vymotávávat, jak po hodně dlouhé vleklé válce. Ale vlastně bude to vědecké. Že jsme si vlastně těmi opatřeními a tou panikou, která se rozšířila, jo, bude nejhorší je, když se člověk bojí a nejhorší, když se bojí něčeho, co vlastně neexistuje. Jsme si vlastně usekli nohu a ruku a možná dvě nohy. Tady vidíme velmi dobře právě ten rozkol mezi opravdu vědeckého a zdravotního postoje, politického, ekonomického. Protože z vědeckého hlediska tohle by bylo to ideální, co by se mělo udělat příští rok. A srovnat obě situace, udělat z toho potom srovnávací studie, publikovat třeba v Nature. Já ještě, ano, bude to trošičku delší, dám příklad nakonec, ať je to optimistické. Ať potěšíme ty, kteří se vyděsili a mají staženou prdýlku, že by se jim mohlo něco stát. V Austrálii se žena v rizikovém věku více jak 65 let vyléčila z té dnešní novodobé chřipky, které se říká COVID. Dokonce brazilský prezident to nazval chřipkou, tak se volalo po jeho odvolání. Trumpovi taky nadávají, že to nazývá chřipkou. Je to chřipkový jedvěr, tak proč bychom to nenazývali chřipkou? No, není to chřipkový jedvěr, ale... Dobře, pro nás, pro lajky, ať to nezní tak děsivě, se tato Číňanka vyléčila sice v nemocnici, protože byla v tom krizovém věku, ale pouze na fízáku. Takže doporučení asi, kdybych mohl já dneska doporučit, pokud máte výrozu, pijte hodně vody a ono to nějak svazuje. Ale to doporučujeme každému při každé výroze. Tak já jsem si to když se podíváme na zprávy, které píšeme na příjmové ambulanci, když někoho obviníme z toho, že má virózu, že nemá zápal plic a vždycky tam je napsáno pít hodně teplých tekutin, čaju, 2,5 litru za den. Minimálně. No, to je, co tam píšeme jak v závěru té zprávy. Jo, vždycky je tam vlastně vyšetření, odběry, rentgen plic, všechno a závěr je diagnostický závěr, vírová bronchitida, třeba akutně probíhající nebo něco takového, bez nutnosti hospitalizace, doporučen domácí klid v teplém, hojně teplém, tekutiny, neperlivá voda. Tak, já vím, to je standard, já vím, že Boha. Teďka to uzavřu takovým ano. Opravdu velkým bodmotem. Musíš říct, že i vaši úhlavní nepřátelé, jelikož naši diváci určitě ví, že pochází z Bulharska, v Turecku přijali jediné opatření, pijte hodně vody. No, pije se. Musí se pít, ale vždycky. V každé situaci musíme postupovat nějakým standardním stylem.
A to nám vyřeší 80% problému. Tak. Od toho jsou ti standardy, od toho jsou i ty tradice v těch tradičních medicínských směrů, že se osvědčili. Proto je používali, proto přežili. Tak, no. No, to nejdůležitější padlo. Nebudeme to zbytečně prodlužovat, protože nad tímhle tématem bychom mohli diskutovat nekonečně dlouho, protože těch hloupostí, které tady bylo napácháno, je tolik, že se z toho budeme dlouho vzpamatovávat. Takže já popřeju našim divákům místo klasického poděkování tobě za rozhovor, za který ti děkuji, tak jim popřeju pevné nervy. Na prvním místě, protože nemoci ze stresu jsou ještě horší. A nevěřte všem bludům, které slyšíte, protože já nevím, jestli to tady už padlo, ale albánský premiér, jak se to začalo šířit do Evropy, řekl jednoduchou věc. Zůstaňte doma, otevřete okna a nevěřte médiím. Děkuji za rozhovor. Také.